Čau lidi, vítám vás u druhého let's play. Pojď se někam rychle schovat, než nás zabijou. Do vesnice, pojď. Au. Jdi dělat do vesnice, do nějakého baráku, tu. Já jsem mrtvej. A zombie. Zombie leze dovnitř. Vlastně zombie můžou odbourávat dveře. Ne. Umějte vesničani. Nedošlo, že já jsem mrtvej. Sakra. Dívej, Já jsem se schoval k vesničanům. A vezmeš mi ty věci? Počkej, Já se to vyportnu. Nemusíš. Počkej, já tu mám dřevo. Tak já udělám postele, ať se můžem vyspat. Já jsem šel ven, jo. Já tam mám ty svoje věci. Ne, choď tam, zabijou tě zas. Nezabijou, já potřebuji svý věci. Ty vole. To stačí. Mám ti říct tu dobrou zprávu, nebo tu špatnou? Radši žádnou. Zabili tě to. Jo. A ty věci nemám. Jo, mám. To neřeš. Já vykopu vesničany asi. Nebo ne. A jsem zase mrtvej. OK. To neřeš. Já taky. Odbouchl mě creeper. A nemám žádné věci, přestav si. Hledej vesnici. Máš tu vesnici? Já jsem u tebe, já jsem hned za tebou, víš. Držím se za tebou, protože mě odbouchl creeper. Jo, vesnice. Zdrhej. Zapni sprint a skáč. Hele, Enderman. Čorka, bacha, čorka. Černá čorka. Snad mě nechá, když mám taky skin černýho týpka. Hele, 2 masa. Hustý. Jo, jsem tu v tom domku, opravíme ho, pojď. Hele, i vesničani jsou odbouchlí. To máš hodně zabugovaný. Ani ne. Ty to tam máš možná. Ale já ne. Počkej, Tam se schováme. Lehni si do postele. Lehni si do té postele. No jo. Ty to natáčíš. Jo, představ si to. Já si to neuvědomuji. Ztratili jsme pumpkiny. Nevadí, vůbec nevadí. Vůbec no. Vezmeš si ty postele. Jo, vezmu. Tak já vezmu. Ne, já je vezmu. Vrátí mi je. Vyplivni to, fuj, to. Ty tu druhou? Ne, vlastně jednu si nech. Počkej, já vezmu dveře a nemusíme zbytečně utrácet dřevo. Ježíš volaka. Myslíš mě? Pomalu. Ne, mi někdo volá, víš? To je strašný, ty jsi nějaký oblíbený na tom Skypeu. Hodně lidí mi poslední dobou volá. Mě ne. Nikdo tě nemá rád. Jo. Uhni, vesničane. Uhni. Nechápu, proč si vesničan pěstuje v domu trávu. Uhni mi. Ale já nestojím před tebou. A jo, ty jsi tam. Já beru druhý dveře a máme dvojitý. Do studny. Ty jsi spadl do studny? Jo. Jdu tě vylovit. Počkej tam, nepanikář. Já panikáři. Zkus to vylíst. Už jsem venku. A co budem dělat bez pumpkinů? Přemýšlej. Nic, pumpkiny jsou na nic. Tady zasadím nějaký ty stromečky. Dobře, já taky, když už jich mám tak hodně. A jak mám taky hapecnost. Hele, mám i 2 masa. Stačí to? Pro nás 2, každý má jedno. Pojď si do lesa postavit house. Jasně, ale nejdřív nasekáme ještě nějaký dříví. Však jo. On nemá moc. Snad se to video na YouTube nebude sekat.
když já mám méně FPS, takže... Kdybys to natáčel ty, tak by to taky nebylo špatný, ale to nevadí. To by se to ještě víc lagovalo, co? Jo. On je debil. Říkám. Já nejsem debil. Ty jsi debil. Co? Kdo? Co? Já jsem tě slyšel. Neslyšel. Napište mu do komentářů, že je debil. Ne, pište to. Tak pište, že dubbing je debil. Já ho neznám, dubbinga. To si ty víš. Tak? Já jsem slyšel, že dubbing je strašně neodolatelný. Tyjo, na tomhle serveru jsou jenom 2 lidi. Já hraju na nějakým serveru s nějakým game. Hele, nedělej blbosti. Chceš, aby jsme měli disliky? Co to je? Jo. Chápeš? Díky za dřevo. Já jdu postavit house. Jo, já mám taky dost dřeva, tak mi dej půl, nebo nemusíš dávat. Kolik máš dřeva neopracovanýho? 49. Dobře, a nedělej už hlavně dveře, protože dveře už mám. A na příští noc se musíme připravit, pokud se nevyspíme. Nepotřebujem, že jo, když se vyspíme. Dej si cigáro. Hele, postel si dáš někam jinam, ne, že si ji dáš vedle mě. Kde jsi? Stavím barák. Hele, zavedli jsme si takový pravidlo, že se můžeme teleportovat. Mám vajíčko, můžeme se udělat dort. Pozor, to nevidí. Ne! Z tohohle dřeva ne. Podlahu aspoň. Tak podlahu, sorry, já jsem to jednou skácal. Jenom podlahu. Dobře. Podlaha je nejhezčí z tohohle dřeva. Fakt, to jsem nevěděl. Co je? Nic. To nepochopíš. Přispěju tam aspoň 2 svoje dřeva. Počkej, tak malý. Počkej, to zvětšíme. Ano, zvětšíme tě. Ty vole. Oh. Jeden problém, dochází mi dřevo. Jaký? Břízový. Oh. Máš břízový dřevo? Ne. Jo, mám ještě nějaký číst taky. Jo, tak to dodělej tady tu podlahu. V tom případě, když je máš. Jak to natáčíš? Jak dlouho? 8 minut skoro už. Ty bogo. To mě docela štve, protože to musíme rychle ukončovat. Aha. Já zkusím nějak to, ať mi to dá ten limit. Že jo, neomezený. Máme dveře. Hele, ne, tak, nebo jo, ale dál už to nedělej. Počkej, jak zmenšíš ten limit? Jakože, ať mám neomezený nahrávání na YouTube, víš mi. Neomezený limit. No a jak to uděláš? A nic, to je jednoduchý, hodně jednoduchý. Zítra musím vstát kolem 10, protože budou mít livestream z GTAčka, nebo já nevím z čeho, oni to tam, nevím, jestli to tam říkali. Myslím, že to bylo u Marty. Já nemám moc dřeva, ale... Všichni mi budou psát, jako... Tobě nikdo nepíše, ty se máš. Cože jsem mělej. Promiň. Já nám tu udělám waypoint, ať pak víme, jak máme jít. Víš, co je waypoint? Ne. Na minimapě. Počkej, já to zvýším ještě o 1. Aspoň. Nebo ještě o 2. No. Ať máme 2 patra, víš jak. Já mám hodně dřeva. A můžeme vždycky nakutat, jsme v lese. Uděláme se jako 2 patra, jo? Jo, každý bude mít svoje. Já se bojím moc. Neboj se. Jsem hned pod tebou. Budu v horním patře. Zabírám si horní patro. Juhu!
Haha, ty budeš mít to dolní, takže se budeš bát. Budou na tebe klepat zombie. Na dveře nám rozbijou dveře. A sežerou ti mozek jako první. Ty děláš, komu píšeš? Kamši. Aha. Takže Saše. Aha. Saša tu myslím, že ani není. Pec udělám, jo? Když budeš mít ještě jednu pec, tak to dej nad tuhle pec, jo? A tady mám pokoj já vlastně, takže... Jo, ale tohle budeme mít společný. Tu si děláš srandu. Nebo... Jo, tohle budeme mít společný. Tady to je dost místa, nebo... Víš co, dáme to tu pro tento díl a pak to upravíme, uděláme pod zemí. Víš jak, někde... Co to děláš? Dej to jinak. Jinak. To si děláš srandu. O jedno níž, aspoň. Ještě to... Když to bude hnusný, to budeš mít úplně nad sebou. Nebo počkej, nebo to tak udělej, no, udělej to tak. Magor. Ty seš magor. No. Pokračuj, já to ještě zvětším. Hej, fakt jsi udělal inteligentní dveře. Kurva, ty dveře se nějak blbě. Ty dveře se nějak bugly. Hej, neříkej. Ale fakt to se nějak buglo. Kurňa, co to? Proč to furt oteví? Nemám zaplý zvuky. Ty vole, furt mi budou volat. Už jsou spravený. Já jdu ještě zvětšit patra. No. A nechceš bydlet rovnou se mnou, nemusíme mít každý pokoj. Tak jo. Tak uděláme, víš co? Nahoře můžeme udělat balkon. Dej, ty vole. Víš co, takhle to znič, tady tohle. No, prší. Prší ti to dřevo. Počkej. Já bych se to stejně nevlezl, když jsem mi tu nechal jenom jednu kostku. Ty seš fakt hodnej. Si zpíváš vánoční písničku. Dej nějaký věci do čistky, já jsem kasi, dej postel. Ne, vedle mě. Ne, já nejsem teplou už jako ty. Já nejsem teplou. Aha, promiň, já myslím, že jo. Jak dlouho natáčíš? Už natáčím, jo, 13 minut, ty vonko. Se zaokrouhlením 13 minut, bylo to 12 minut 51 sekund. Máš nějaký surový dřevo? Syrový dřevo nemám. Na uhlí, že? Jo. Dej věci do čestky. Rozbila se mi sakírka. Tak si dej věci do čestky. Můžeš mi počít sakírku jenom na chvilku? Já už ji mám jenom tak na 2 stromy. Dobře, no. Ty vole, furt mi budou spamovat. Oni spamujou. Takže blokovat, odebrat ze seznamu kontaktu. Já jsem jedné holce napsal, já jsem napsal své sestřence, nespamuj a ona, nemluv rusky. Chápeš to? Konverzace opustit, co? Já jsem tě neposlouchal. No, že já jsem své sestřence napsal, nespamuj a ona, nemluv rusky. What? Ty jsi ještě žádnou věc nedal do čestky? Nedal, já to dám za chvilku. No nic, a nechceš už to ukončit. Za chvilku, ještě je čas. Když jde prv 14 minut, až tam bude 14 minut 50 sekund, tak to bude pravý čas. Tak to musím hlídat. Tady, sudej, tady, deskáč. Neměl si dávat ty věci do čestky ještě. Já už to ukončím, jo. Já už to ukončím, protože už nahrávám 14 minut a půl. 14,5 minut. Hej, co děláš? Počkej. No, tak já už to ukončím, tak zatím čau.